Takže zdar lidi, já vás zdravím dalšího videa. Opět jak vidíte u hry 60 Seconds a dneska u speciálního challenge jménem Připřání Challenge. Bude to trošku těžší na vysvětlení, v každém případě hnedka vám chci poděkovat za ohlas vlastně u minulé epizody. Tato série funguje už někde od začátku roku 2015 a furt prostě na to koukáte, je to fajn, že dáváte vědět, že chcete prostě další epizodu, že mi navrhujete další challenge. A mě to baví, mě ta hra baví prostě, je tady krásná angličtina, fakticky super eventy, ale navíc jste si mohli všimnout, že já už stejně znám všechno skoro na spaměť. Skoro. Dobrá, jdeme na to, dáme si normální obtížnost, já se vám to pokusím vysvětlit. Ted má tři přání, může si přát, že si na začátku vezme vodu, jídlo nebo nějaký konkrétní item. Rodinu bereme automaticky, bez ní bychom moc dlouho nepřežili, Ted by se nám zbláznil a utekl by nám potom po nějakých 5 nebo 10 dnech z úkrytu, takže to ani nebudeme zkoušet. Dobrý, první moje přání je určitě voda. Já jsem si to předem rozmyslel, nemůžu si přát jen taky jednu sklenici vody, to by bylo moc trapný, že jo, to bychom těch přání museli dát hodně, ale přeju si ten nabrat si plný inventář vody. Taky jsem si mohl přát všechno, že jo, nebo jsem si mohl přát další přání. No ale co, nevadí, nebo jsem mohl počkat do večera, buď až budeme všichni mrtví, nebo až budou padat hvězdy a já získám další přání, ale na to prostě není čas. Počítá se ta atomová bomba jako hvězda? Těžko říct. Dobře, takže vezmeme si vodu. Když tady vidím tedy ty členy rodiny, tak ty určitě vezmu taky. Co máme moje další přání? Asi se pokusíme najít lékárničku, to by bylo docela rozumné, nebo vezmeme... Ne, nevezmeme sekera. Kurňa, ne, vezmeme si lékárničku určitě. Tak a teďka otázka, jestli jako další věc vezmeme sekeru, a nebo počkat, ještě vezmu Mary Jane určitě, protože říkám rodina, to prostě to ani nebudu plíst do těch přání. Dobře, když jsme si přáli vodu, tak jsme si přáli teda něco, nevím, to už je jedno, ale vím, že to bylo důležité a přemýšlíme si vzít masku nebo sekeru. Vezmeme si, jo, lékárničku jsme si vzali, vezmeme si sekeru pravděpodobně. Lékárničku už tak máme, můžeme někoho dát dokupy, no a to je všechno. No co, tak jo, skáčeme s Tedem dolů a doufám, že to nějak dobře dopadne. Všimli jste si určitě už, že prostě toto sbírání itemů nějak tak zvládáme. Pokud hrajete na nejlehčí obtížnost bez toho scavenge, dostanete úplně všechny itemy. Když hraju já a mám tam ten scavenge, nebo co jsme si už vlastně několikrát uvěřili, nazbíráme nějakých 90% itemů až na vodu a jídlo, čímž se prostě nezaobírám, protože se to hnedka v té hře na začátku pravděpodobně najde. Prostě věřím, že tohle pro nás bude vážně challenge. OK, tak jo, první den samozřejmě nic nepotřebuje, takže prostě jedeme dál a kdybyste něco potřebovali, tak prostě nic nepotřebujete. To jsem vám oznámil, to nebyla otázka. No nic, to znečištění venku teďka vůbec řešit nebudeme, prostě musíme hnedka druhý den, respektive třetí den, hnedka poslat někoho ven. A tedy už máš krásné strniště. Myslím si, že jsi z nás nejvíc vyspělý pro cestu ven. Ne, samozřejmě se tě nesnažíme dneska zabít, takže pošleme ven samozřejmě Timmyho, protože on má největší scavengeovací skilly, hnedka pozmutované Mary Jane, ale tu nemáme, takže nebudeme to vůbec řešit. A vypadá to, že tady máme zemětřesení, zachráníme, nic nemáme, máme jenom malinkou šanci na přežití a to spočívá v tom, že si některý člen naší rodiny vezme bohatého banditu, který se o nás postará, doufám, že to budeš ty, Timmy, věřím ti, no nic, v každém případě nějaký zranění? A naštěstí ne, to je fajn, aspoň jsme si nikdo nezranili, že máme jeden druhého, protože přesně na tom v době apokalypsy záleží nejvíce. Pokud tady někdo z nich není v zombie stavu a neschováváme ho ve stodole, to je blbost to byla. No nic, v každém případě ven bude určitě Timmy a dáme mu s sebou, nebudeme mu dávat sekeru, protože při takovém znečištění, co je teďka venku, nevím, kde se to píše, nevím, jo, když jsme chystali tu výpravu, tak to tam bylo, tak je malá šance, že vlastně potkáme bandity a tak je malá šance, že přijdou sem, takže... zkusíme mu sebou dát tu sekeru přeci jenom, protože daleko důležitější, než aby jí měl sebou, by bylo, aby byla tady ta sekera a to v tomhle případě důležité není, jelikož ty banditi sem prostě přijít nemůžou, aby nás okradli o to, co máme, jako třeba o naše životy nebo počestnost, že jo, tedy. Mně to musel být teda zázrak nebo jiný tatínek. Dobře, to je fuk. V každém případě dal jsem mu jí sebou pro jistotu, aby se cítil lépe, protože já bych se teda necítil zrovna odhodlán, kdybych měl jít do radioaktivní divočiny. Takže mu sebou dáme kovový nástroj, úžasný nápad. No, ten event jsem úplně přeskočil, protože itemy jsme neměli, ale dost pravděpodobně to bylo něco z brouky. Ano, a nemýlil jsem se, takže to bylo s... úžasný, zmutovaný šváb. Nádhera, obří šváb. Nemáme nic, čím bychom je zabili, takže nedá se nic dělat. Co třeba je zašlápnout? Ne, to tady nikoho nenapadne. No nic, já věřím, že určitě něco vynalezneme. Level doba kamená tady. No nic, vypadá to, že tady máme nějakého muže, gamblera, který si chce zahrát o dvě lahve vody. Bohužel nemáme karty, takže nemůžeme ho uplatit tím, že mu postavíme záchod z těch karet. Co se stalo? Já jsem jim nedal napít, že jo? Že jo, co se stalo? Když jsme se pokusili dostat do našeho úkrytu, našli jsme tam další rodinu.
mířili na nás puškama a nutili nás odejít. What? Tam byl nějaký... Hele, fešák. Tam byl nějaký event, který nás mohl dostat do téhle situace? What? No tohle teda skončilo pěkně rychle. No co, teď si dáme prostě normální hru na nejtěžší obtížnost a dáme si to teda bez scavengeování, abych nenabral vůbec žádné itemy. Prostě co nám hra dá, to nám hra dá, ona nám pravděpodobně dá jenom dva členy rodiny. OK, ale wow, tohle jsem ještě nezažil. To je stejné jako, že se nám jednou stalo, že tam přišli nějaký fanatici a vyhodili nás z toho ukrytu, že jo? To je z nového DLCčka, no právě z toho Suitcase DLC, to se nám minulém vůbec nestalo. No nic, teda stalo, ale prostě předtím se nám tohle vůbec nedělo. Je fajn, že tady jsou eventy, o kterých ještě vůbec nic nevím. Tak jo, dáme si prostě čistý survival na tu nejtěžší obtížnost, sám jsem zvědavý teda, jak moc to bude obtížné, už dlouho jsme to nehráli, bez vlastně onoho scavenger, bez toho sbírání itemů na začátku. Dobrý, tak jo, vypadá to, že to bude jenom otec a syn. OK, máme lékárničku, máme Boy Scout book, to je dobrý základ, takže všechno, co nemáme, tak bychom teoreticky mohli opravit, ale my to nemáme. Takže tak, nicméně, pokračujeme dále. První den nikdo nic nepotřebuje, všichni to známe, já vím, tedy ty potřebuješ manželku, ty potřebuješ svoji stavebnici, nevím, ale nebojte se, všechno dostanete, všechno bude, tam nahoře je všeho hojnost, tam nahoře v našem domě, nemyslím tam, až mě andělé zavolají k sobě. No nic, nepřipravíme výpravu, protože máme vodu a jídlo na to, abychom vydrželi do nějakého toho 10. nebo 15. dne. Jo, počkej, ne, na nejtěžší úroveň je to posunuté, si myslím, takže ne, uděláme výpravu určitě, protože máme když tak lékárničku, nemůžeme čekat do nějakého 20. dne prostě. No, teoreticky bychom mohli, když máme dvě lahve vody vlastně. Ale nebudeme to dělat, fakt nebudeme, prostě máme šanci získat nějakou další vodu a potom ty mi ho vyléčit, takže uděláme to. Ne, už jsem udělal malé blbost. Ty mi jdeš ven a vezmeš si sebou. Ty náboje jsou dobrý plán ti dát sebou, protože ty je můžeš vyměnit za něco. Je tam prostě situace, kterou vám potom ta hra popíše, že on je za něco vyměnil. Myslím, že to jde právě za dvě láhve vody nebo za dvě plechovky jídla, takže doufujeme, že se to povede. Nebo za něco jiného. A nebo je prostě ztratí, to se taky může stát. Nebo eventuálně může nějak rozbít kamenem, může vystřelit a nevím jak to, nikdy jsem to nedělal. Dobrý, co to máme? Krysu? Jo, tedy ty bys po ní chtěl střílet? No jo, to nevím, jestli by z nás to manžery měli radost. Nicméně střílet nebudeme, protože nemáme ani náboj, ani pušku. Ne, že by ty dva itemy vůbec tady v té hře souvisely. OK, v každém případě, Krysa nám okradla plechovku, kde to žijeme, když nám Krysy kradou plechovky. OK, pátý den, tedy musím ti dát napít, neboj se, pamatuju si na to, kdybych ti nedal napít, by to dopadlo vážně špatně, ale tentokrát už budeme žít díl než 5 dní, doufám, že jo. Tyjo, doufám, že jsem jim předtím dal napít, že by měl třeba zažít nějaká halucinace, nebo tak, no to jsou snad ne. Dobře, v každém případě, myslím si, že ty mi se každou chvíli vrátí a přinese nám, jo, zaplaveme si v radioaktivní vodě, úžasný nápad, jo, nezvá, tam jsou ty obří sumci, nic takového, citrone, nic takového. Dobře, a sedmý den teď odpočíval, ale ne v pokoji, ale v bunkru, ano, přesně tak, ventilace funguje, to je dobře. Teď má trošku hladíka. Trošku hladíka nebudeme řešit. Až budeš hladovit, pak to řešit budeme. Bohužel nemáme rádio, abychom vlastně ukojili naši potřebu slyšet tady něco, protože to ticho nás vážně deprimuje, ale nedá se nic dělat. A ty mi je zpátky a vypadá to, že přinesl jak náboje, tak nic. Nevím, přinesl si rýmu, náboje vrátil, to je fajn, a přinesl dvě lahve vody, já jsem si vůbec nevšiml, že tady přibyly dvě lahve vody. Jo, to je tím, že jsme tam tu načnuli, tak jedna ubyla, dvě přibyly, no malý rozdíl, nevšiml jsem si, OK, chápu. Dobře, oba dostanete najíst určitě, jen tak prostě za odměnu, že ty mi přines něco takového, a nemůžeme teďka připravovat expedici, protože, počkat, ty mi ho bychom mohli rovnou uzdravit i, abychom měli šanci, jestli s námi někdo vytraduje itemy a získáme novou lékárničku. Nemůžeme poslat ven teda, protože v bunkru pořád musí být nějaký dospělý a ty mi ho nemůžeme poslat, protože teďka se na to necítí, takže bohužel. Dneska jsme měli zajímavé návštěvníky, jeden z nich dělal zvuk klapajících kopyt a házeli po sobě kameny. No dobře, v každém případě vypadá to, že nemáme mapu, kterou po nás chtěli, takže bohužel nedá se nic dělat. Ale ti by nám právě myslím mohli dát buď masku, anebo sekeru. Minimálně, když tam ten event s těmi rytíři, tak to tam funguje. Dobrá. Ty mi potřebuje něco sníst, teď taky. Ty jste dostali včera jídlo, to musíte jíst vážně jako normální lidi každý den? Ach, ty lidi. No nic, nevadí, pokračujeme dál, ven nemůže jít nikdo, a bohužel, to mě štve, protože tam máme telefonní hovor na druhé straně ulice, protože to se běžně stává po dopadu jaderné hlavice, no,
zase bychom se spojili vlastně s předivšími z Hillvolley, bohužel nemůžeme, nedá se nic dělat. Tak jo, pátý den, oba musíte dostat napít, i když ty mi ne, ale já vás chci sladit, takže já vám dám stejně napít oběma, nemáme ty body zase tak málo, abychom museli tolik šetřit, pořád musíme myslet na to, že dva členové rodiny jsou mrtví a to je veselé jenom právě kvůli tomu, že ušetříme vodu. To už je docela nelidské takhle přemýšlet, ale je to tak, je to tak. Připravíme výpravu, protože nic za to neděláme, ty mi může být zítra v pohodě. Jo, určitě jsme chtěli navštívit Niagarské vodopády, ale nečekali jsme, že nám sem poteče voda. Jo, to už znám naspaměť, bohužel nemáme ani jeden z těch itemů, aby jsme ho zachránili. Takže vodo, utřela si nos, jestli máš nos, nemáš nos. Nevadí. V každém případě ne, že se přidáš k Voldemu. Ty mi je velice hladový a říkám ne, není. Asi tak a pokračujeme dále. Bohužel se nám nezotavil, ale aspoň že už je zdravý, to je důležité. Zbyl nám tam ještě nějaký obvaz, možná by to byl stylový módní doplněk, až bude nějaká zombie pride nebo tak něco. Uvidíme. V každém případě, teď už je velice hladový, předtím jsem si vymýšlel, ale teď už vážně hladový. Hladový? Ne, jsi jen velice hladový, to je rozdíl. Dobře, v pohodě, tak nikdo nic nedostane, že takhle to funguje. Já kdybych byl ty, tak aspoň lžu a říkám, že hladový. Nevím, ten záhadný kurzor prostě má rentgenové, no ty jo, počkat, tak to jestli je rentgenově skenuju každý den, tak to není zrovna dobré, to je teda zrovna od toho záření moc neuchránilo. No nic, nevadí, 13. den pro nás jako netempláře to nic neznamená, pokračujeme dále, ty mi je hladový, já mám tam oběma najíst dneska, už myslím si, jestli to můžeme dovolit. Okej, ne, nechci trápit, nechci, aby hladověli, prostě, jako mít hlad, prostě, okej, ale hladovět, dítě. No už to tady taky bylo, citroné. Dobře, ven opět jít nemůžeme, nedá se nic dělat, tak to prostě přeskočíme, ale zítra stejně zkusíme připravit další výpravu. A ty mi vypadá už v pohodě, krása. Ok, ušetřili bychom jeden den, kdybychom ji předtím nepřipravovali, připravili až včera, ale hej, jolo, to nevadí, nebudeme se vracet k tomu. A nikdo nic, a dehydratace, ale je teprve 14. den, takže říkám ne. Dobře, připravíme výpravu a navíc zítra ty mimo ani nemusíme dát napít, protože jde ven, super, může se nám vrátit napitý. Dobře, potkali jsme mladou ženu, oblečenou v nějaké kamo oblečení, prostě v maskáčích, jo, to je dobrý, v maskáčích, dobrý překlad, dobré. Chvalím tě, Citrone, chvalím tě, stejně umřeme. A bojuje proti obřímu zmutovanému pavoukovi, dobře, tak jo, tak my dáme naše náboje, protože vlastně to snižuje šanci na nějaký nepříjemný event, kdyby nás mohla ta příšera třeba napadnout, nebo tak, pravděpodobně, nebo jsme prostě udělali dobrý čin a pan Petr tam nahoře u dveří našeho domu, to pan Petr, náš soused, vykrádá nám zrovna dům, si to určitě zapamatuje a vpustí nás dovnitř, až budeme potřebovat. No nic, nevadí. Já věřím, že se dostaneme všichni do nebe. Věřím tomu, protože jsme udělali krásný čin a nebo se pan Petr prostě nedíval. Opět náš soused, samozřejmě on takhle o víkendech dělá tam nahoře jako v nebi. To je taková brigáda. Dobře, ven půjde v každém případě Timmy, nic mu sebou nedáme, můžeme mu dát nic nebo knihu, no, bez tak je to já youtuber. Běž tam. Ach jo. Nevadí, hlavně jsme vám dali napít, protože na to kdybych zapomněl, což už se taky několikrát stalo, tak to bude vážně zlý. Ano, tak zlý, jak se tváříš tedy, přesně tak zlý, aspoň, že se nemračíš. Nic, to je důležité, teď se neumí snad ani mračit, já taky ne. No, to je jedno. Teda, já už to zkoušel několikrát, ale vám to vypadá hrozně vtipně, takže, no, někdy na akci mě určitě poprosíte o to. Budete se smát. Dobře, nevadí, anebo se mi radši vyhněte. A to bude taky lepší. No nic, nevadí, pokračujeme dále. Ok, 17. den. Doufám, že... Jo, takhle, nějak vtipně to vypadá. No nic, 17. den, bez problémů, to je fajn, to je dobrý vědět a máme rádio, vážně se nedá nic dělat, nedozvíme se, co se děje na povrchu, pokud nám to teda neřekne sám Timmy. Nedá se nic dělat. Já se bojím, že se nám brzo teď cvokne, protože on tady bude žít teďka docela dost dnů bez Timmyho a potom vlastně Timmy bude mít větší šance, že se cvokne díky tomu, že už má tatínka blázná, takže uvidíme. A potom tady bude možná nějaká bláznivá party, protože ta bez bláznu nejde samozřejmě. No nic, něco jako v pach krve 4. Myslím, že nikomu nic nedám, protože jednak jsem Hamoun a druhá, tyjo, striček Skrblík, to by mohl být můj vzor, ten na tom byl dobře, měl hodnou rodinu a ač to byl Skrblík, neopustili ho, měli ho rádi a on byl bohatý.
a já bych byl hodnější a kupoval bych své rodině hezké věci, ale byl bych pořád ještě bohatý. To by bylo fajn. Takže vlastně ano, já celou dobu tady snažím zavděčit stříčkovi Skrblíkovi, protože věřím, že to přežil. To nic nevadí. Přijde mi zajímavý, on vlastně byl dělaný takový, jinak tohle to stejně můžeme splnit, ale když už jsem u těch pohádek byl vlastně dělaný takový průzkum, když je teďka ta uprchlická krize, i když ta už myslím, že do nějaký míry prostě odezněla ta největší panika. No, kromě toho představení, co teďka bylo v Praze, to se zase řeší. No nic, chtěl jsem říct, že vlastně byl dělaný v Americe průzkum. Víte, že tam byl dělaný třeba i průzkum, kolik lidí prostě ví, že se otáčí měsíc kolem země. Samozřejmě to tak není, že je země kulatá, tak kolikrát se divíme výsledkům, i když on to tam stejně někdo trolí. Ale zajímavý je, že byl dělaný průzkum vlastně, kolik lidí by vybombardovalo Akbarách. Což nevěděli vlastně, co je, myslím, že se to tak jmenuje. No v každém případě je to město z Aladina. Nevím, možná jsem popletl jméno, ale bylo zajímavý, že prostě nějakých 6 nebo 7 z 10 lidí prostě díky tomu, co se ví o té krizi a díky tomu, co se ví o tom, co se vlastně děje v Africe, tak řeklo, že jo. Což, no až potom jim vysvětlili, co to je. No to je jedno, tak to byla taková kulturní vsuvka, teďka už pokračujeme, když tak doufám, že jste si to přetočili. 20. den, teď musí dostat na feed. Omlouvám se, vám to takhle prokládám něčím, co se vůbec netýká hry, ale třeba vám to přišlo do nějaké míry zajímavé. A někoho máme za dveřmi, měli bychom se bát, nebo je to americký voják? No, americký voják to asi nebude, protože jsme pro ně nesplnili žádný event, ale mohl by to být buď Timmy, a ne to ne, ale mohl by to být buď prank, a nebo to můžou být ty studenti, kteří vlastně hlásají, že všichni musí být ozbrojeni a dají nám pušku. To by bylo fajn. A nebo myslím ještě někdo, jo, hele, to se možná právě stalo, a nebo taky ne. Nebo tam jsou i jiný skupiny. Ne, tak nic, tak to byly jenom pranky, Vláďo, že se nestydíš. A v každém případě, no, prank na Jenny se nevyšel, ale ty mi nám přinesl jídlo, vodu, masku i zbraň, to je fajn studente, děkuju ti. Takže já si myslím, že dneska byste mohli dostat oba dva najíst za odměnu a ty mi, tebe bych mile rád ošetřil, ale já nemám teďka čím. No, pofoukám ti to, alespoň jestli ti to pomůže. Ach, sakra, zase ten telefon, proboha, ale kdo to má jít zvednout, ty mi je nemocný a teď... Ted je prostě Ted, takže Ted tam určitě teda nepůjde. Nevadí. V každém případě pokračujeme. Timmy má hlad, Ted má hlad. Včera jste dostali najíst, co vymýšlíte za voloviny? Potřebujete jíst vážně každý den. Jak to chápu, tak asi ano. Dobře, nebudem připravit další výpravu, stejně nikdo zítra nebude v pohodě. A nádherný smajlík, takhle přesně se cítí Ted. Teďka koukejte na něj. No, dobře. Věřím, že to dobře dopadne. 23, dobrá, najdeme nějaký kostkovaný šátek nebo tak něco, dám vám oběma najíst. Proč zase, hej, zkusíme vám nedat najíst. Ono, když nejíte dost dlouho, když máte hlad a nejíte, tak věřte, že jednoho dne se problém sám vyřeší. Ale není to zrovna nejideálnější řešení. Nebudeme v každém případě připravovat žádnou výpravu a... O, to je krásný obrázek. Ted, jakožto super táta, nás zachrání, věřím tomu. A Vánoce jsou tady úžasné. A Ted vypadá trošku lépe, ač dehydratovaný, ale ty se nějako nelepšíš. No, myslím, že ani není žádná možnost, že by se vyřešila ta nemoc úplně sama, myslím, že se to nikdy nestalo. Ale to nevadí, no nic, napít dostanete až zítra. A počkat, mohli bychom... No, teda nemůžeme poslat ven, to už jsme řešili, ale můžeme poslat Timmyho, až bude v pohodě. Počkat, máme tu... máme tu šváby, velké jako kočka. Nevím, jestli bych teda zrovna něco, co je velké jako kočka, dokázal umlátit knihou, ale myslím si, že je můžeme unudit nějakou četbou, to by bylo fakticky fajn, takže to zkusíme, protože já to nevzdávám, určitě to nechci vzdát. No nic. Jo, no, vypadá to, že tak žádný šváb není, takže dobrý, ani krysa, ani kočka, no, OK, když kočka by tady byla fajn na zvednutí nálady. Ty mi je hladový, řekl jsem nálady. Dobře, oba dostanete najíst a taky musíte dostat napít dneska, ty mi možná ne, když byl venku, ale já si vás chci sladit. Takže tak, nějakou tu vodu máme. Počkat, máme tady problém s nějakým zeleným slizem a možná bychom to měli, jo jasný, vysajeme to knihou, to víš jo, tuhle, zkusíme použít masku a snad ani nepřijdeme, když taky opravíme pomocí Voice Scoutbooku, snad, a nebo taky ne, jo, tak taky ne, protože se nerozbila naštěstí, to je fajn, ještě to není taková ta zhadicí, protože tu nevím, kam bychom si strčili pro čistý vzduch, no ne tedy, tam kam tě napadlo, tam fakticky nemáš čistý vzduch, tam nemáš čisté vůbec nic, v každém případě, jak tak rád říkám, jsem rád prostě, že tohle už je modernější maska, to je fajn.
Možná jsme nahoře mohli potkat nějaké stalkery a vyobchodovat něco. To je taky aktuální, ty, já poslední dobu furt hraju Call of Pripyat. Děkuju Tomasi 2886, že jsi mě k tomu navnadil. Skvělý youtuber, musím říct. No jinak omlouvám se, přeskočil jsem teďka pár dní díky tomu, že mě vlastně nedošlo, že webka dokáže nahrávat 30 minut a no prostě se mi už nějak podařilo nahrát 30 minut záznamu, takže jsem prostě teďka pár dnů měl bez webky. Omlouvám se, restartoval jsem to, o nic jste nepřišli, ty mi se nám pořád neuzdravil a Joe to pořád prosím a teď kouká pořád jako kakabus, takže nic se nezměnilo. Ne, počkat, já jsem vám nedal napít. To se občas stává. Jo. Tohle to je jeden blbec. No, jsem rád, že jste nepřišli o nic důležitého a že tu nejdůležitější část a jste viděli. Myslím si, že tohle toho nebudu pojmenovávat vůbec. Nějaká bez teda challenge, ale nebo tři přání challenge, nebo cokoliv challenge, ale bude to prostě, je to prostě den blbec. Jo, protože občas prostě je den blbec. No nic, mějte si pěkně, pokud se vám to líbilo, zanechte prosím palec nahoru, mrzí mě, to takhle dopadlo, ale prostě i tohle to se v té hře stává. Nezapomeňte nikdy, když už tu vodu šetříte, tak dát napít tý svý rodině, alespoň někdy, protože každá květina se musí zalévat. Dobře, mějte se pěkně, děkuji vám mnohokrát, kaktus zase tolik ne, a mějte se fanfárově, díky moc, dobrou noc a čau.